Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o ověřování faktů, které nám předkládá současná vláda. Poté o kyberšmejdech a kyberzločincích, o nekorektním obrazu Monalízy a na konci to bude dvojí metr při pohledu na spuštění IT a Digi projektu. Jdeme na to. A než se pustím do kontroly toho, co nám tvrdí tato vláda, tak bych vám rád představil konečně řád dvojího metru. Už několik měsíců o tom přemýšlím, že s ním přijdu a konečně to tady. Takže budu postupně udílet a ještě přemýšlím, jak to udělat, jak se bude nominovat, kdo to bude nominovat, kdo bude hlasovat. Ale na konci chci, aby tady existoval bronzový, stříbrný a zlatý řád dvojího metru. Tak, až budu mít samolepky a všechny ty další věci, tak vám je představím a samozřejmě budu tímhle tím způsobem obdarovávat svoje politické konkurenty, abych jim připomněl ten dvojí metr. Tak a teď jdeme rychle na to, co se tady děje, co nám říká vláda a co tak není. Winfall a výběr daní od bank. První. Vláda říkala, že vybere 33 miliard, vybrala 720 milionů. Tak to je první taková věc, za kterou nestačí za mě omluvat, když vybere jenom 2,5%. Co ale nám říká jinak je ten důvod. Podívejte se, minister Zbiněk Staňura. Neříkejme desítky miliard. Banky zareagovaly na Vinfoltex způsobem, který je vlastně dobrý. Zvýšili úroky pro středatele, což má dva dobré efekty. Je to protiinflační, protože lidé méně vybírají úspory. Za druhé, z těch zvýšených úroků stát inkasuje 15% srážkovou daň. Takže ano, banky odvedou méně, na Vinfoltex zmíněno, než kdyby nezvedly úroky středatelům, ale to, že to udělali, je vlastně dobrá zpráva pro ty, kdo mají peníze v bance i pro státní rozpočet. No ale to je lež. Takhle to není. Protože za minulý rok banky úroky nezvedly. Ty úroky banky kopírují tu základní úrokovou sazbu, s kterou přichází Česká národní banka. Tady nedošlo k nějakému zvednutí úrokových sazeb v závislosti na Winfoltex. Podívejte se na článek tady, který vám přikládám i s obrázkem. Banky se mimořádné daní vyhnuly přes státní dluhopisy. Nejenže úroky od předloňského podzimu nijak nerostly, ale sami bankéři přiznali, že se placení v Infotex vyhnuli díky nákupu a držení státních dluhopisů osvobozených od daně. Takže tady to máme. To je ten pravý důvod. Jinými slovy, tohle je úplně střelba mimo. Úplně mimo. Vybere se 2,5% a ještě si minister financí vymyslí, proč se vybralo méně. Takže tohle je lež. Jdeme dál. Permanentně kritika hnutí ano, že nechceme dát peníze na obranu, že spochybňujeme náš závazek 2% ve vztahu k našemu závazku, který jsme dali eh, na to a tak dále a tak dále. A mě, mě to vadí. Je to při každé příležitosti. Při každé kritice například nákupu F-35. Tak se podívejte. Zase čísla. Tady máte graf výdaje na obranu. To červené je podíl výdajů na ministerstvo obrany na HDP. Jo? Ty modré sloupce jsou výdaje na obranu. V miliardách. Vidíte to tam. Takže se podívejte. Postupně to klesá do roku 2014. Vidíte ten pokles? A pak od roku 2014, to nastoupilo hnutí ano do vlády, skoro náhod, to roste. Vidíte, to postupně roste. Výdaje na obranu rostly. Když se vždycky vymluvá, vy jste něco dělali, když jste byli ve vládě. V období, kdy bylo hnutí ano ve vládě, tak ty výdaje na obranu kontinuálně, vidíte to, kontinuálně, permanentně rostly. Takže všechno ostatní jsou keci, jako nezlobte se na mě. Tohle jsou čísla. Jo? A kdy klesly? No, mezi roky 26 až 2013 to ano, ani neexistovalo. Jo? Takže tolik, pokud jde o rozpočet na obranu a obvinování, že ano, nechce dát peníze armádě. Další fact checking. Ukrajinci dělají seznam nepřátel. Plně nesmyslně, samozřejmě zase to vyšel klasicky článek na Foru 24, tam nějaká databáze různých eh, politiků, lidí, eh, institucí, médií, které jsou jako ruskými bakteriemi, jo? nebo něco, něco, takového. Prostě fakt jako e, za mě e, bakterie ruského světa. Protože za mě úplně nesmysly. V tom seznamu se objevilo, se objevil mimo jiné třeba Andrej Babiš, Alena Šilerová, odborářský vůdce Josef Středula, Tomio Okamura, Ivan David, SPD, Kateřina Konečná, KSČM, ale taky třeba bývalý premiér Jiří Paroubek nebo exprezident -pre, ex Václav Klaus. To je prostě neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Jinými slovy, kdo má trošičku jiný názor, tak je e, přítel Ruska. Mimochodem, e, všimněte si, jak se to všechno krásně posouvá. Dřív se říkalo, že někdo je populista, pak se říkalo, že je dezolát, a dneska vlastně u mnoha témat se říká, že to je ruský troll, jo, nebo proruský politik. E, a to je jedno, jaké je to vlastně téma. Jo. Manželství pro všechny, nesouhlas. E, nesouhlas s, ras, s ratifikací istambulské úmluvy, nesouhlas se zavedením eura, jo. E, a tak dále, a tak dále. Tak všechno už, už to nejsou populisti, to už jakoby se opouští, už je to proruský. někdo pro ruský. No, a teď se podívejte, jak dvakrát se dá na to různě reagovat ze strany koalice, abych byl férový. Tak negativní, jak to udělat negativně, Jiří Pospíšil. Andrej Babiš, Alena Šilerová, Tomio Okamura, Ivan David, Kateřina Konečná, Jiří Parubek a další. Co spojuje všechny tyto lidi? Nezávislý ukrajinský web texty je zařadil na seznam s názvem Bakterie ruského světa. A Jiří Pospíšil, byť tam k tomu nemá žádný jakoby další komentář, ale dál tohle to šíří. Naproti tomu, pozitivní, Jana Černochová, jsem citlivá na lidské seznamy všeho druhu, a toto není od ukrajinských přátel fér. Ne, neeskalujte ještě víc napětí v naší společnosti, prosím. Můžou se mi hodně nelíbit některé výroky Babiše a Schillerové, ale nepovažuji, za proru, nepovažuji je za proruské politiky a bakterie. Na ten odporný seznam vedle Konečné s Okamrou a Reichlem nepatří. Tak, takže tolik, jako vidíte, jak se to dá komunikovat. A komentovat dvakrát, dvakrát různě. O tom, že za předchozí vlády, e, tady e, byla ta vláda schopná e, odsuť e, vylifrovat půlku ruské ambasády, o tom e, ti ukrajinčtí experti v uvozovkách jako mlčí. To je, to je fakt jako neuvěřitelný. neuvěřitelný. Jdeme dál v kontrole e, faktů. Senioři jsou na tom nejlépe na světě. Tímhle s tím přišlo ODS. Tady to máte. Materiální blahobyt českých důchodců se zlepšuje. Analýza francouzské společnosti Nativ Natixis ukázala, že čeští důchodci se posunuli v indexu materiálního blahobytu na první místo. A teďka zase, jaká je pravda? Je to tak, že ta data taková vůbec nejsou. Celková, živo celková životní úroveň důchodců v jednotlivých zemích je taková, že my jsme v roce, nejlépe na tom byli v roce 2022 na desátém místě a v roce 2023 jsme klesli na místo 18. To, co jsme někde možná na prvním místě, je jedna výseč té životní úrovně důchodců. Materiální blahobyt se tomu říká. No, ono to je jednoduché. Je to o vlastnictví bytů. Obecně Češi vlastní víc bytů minimálně dva půlkrát více než Rakušani nebo Němci. Víte, že tam funguje spíš to nájemní bydlení. U nás vlastnické bydlení, to znamená, že někdo na to šetří, někdo si to postavil, někdo to měl celý život. Z toho opravdu nevyplývá, že by politici, kteří teďka vládnou, nějakým způsobem zlepšili to postavení těch důchodců, kteří se dostali na první místo v materiálním blahobytu. Jo, takže tady zase, zase mimo a zase tady máte i vizuálně Krásně vysvětlení, jaká je skutečnost. Dál. Vývoj cen dálnic a rychlostních silnic. Takže, připomenu, že od 1. března 2024 se zvýší cena dálniční známky o 800 korun na 2300. To máte tady takovou tabulku. Měsíční se sníží, desetidenní taky, a bude tady i nová možnost mít dálniční známku denní za stovku. No a teďka se podívejme, jak jsme na tom s výstavbou. Tak tady je text, kdy minister dopravy Kupka říká, že dálniční síť se v roce 2024 rozšíří o 118 km nových dálnic. Dosud nejvíce. Pojďme se podívat do historie. Tady mám pro vás srovnání. Počet zahájených kilometrů dálnic a rychlostních silnic. Je to podobné, jako s těmi výdají na ministerstvo obrany. Vždycky se dívejte na ta čísla. Oni mají všichni tendenci zapomínat a říkat, za předchozí vlády se něco opomenulo, zapomnělo, nedělalo, neinvestovalo. Tak se podívejte. Mezi roky 2011 a 2014 téměř nula. 0,8 km. Vidíte ten, ten spodek? To jsou tam ty nuly. 2015 až 2021. Podívejte se, jak to jde postupně nahoru. Výma roku 2020 a nejvíce v roce 2021 95 km. Nic moc, byste řekli, souhlas. Ale vidíte jasný trend, kdy to jde dolů, mezi roky 2009 až 2014, a kdy to jde nahoru. Stejně tak jsem si našel data, kolik stojí ta výstavba. No takže mezi roky 2006 a 2013 to bylo v průměru 450 milionů za kilometr. A proti tomu, když vládu přebíralo hnutí, ano, nebo přebíralo, bylo součástí vlády, aby jsme byli féroví, byli tam i lidovci, ti se k tomu občas mají, občas ne, a sociální demokraté, tak to bylo 280 milionů za kilometr. To máte ten další obrázek. Tady aktuální informace minister dopravy Kupka chce postavit už 200 kilometrů nových dálnic, ale pozor, dodávám za čtyři roky. Jo, takže předtím jsem tady četl 100 nějakých 18 km za rok, teď je to 200 km za 4 roky. Přitom tedy v roce 2023, protože tam tu tabulku já nemám, nestál co do nových zprovozněných úseků dálnic příliš za řeč. Politici mohli přestřihnout pouze tři pásky na nových dálničních úsecích. Dva z nich byly na dálnici D48, jeden na D7. Celkem přibylo, prosím pěkně, fanfára, 15 kilometrů, 15 kilometrů, km, takže jdeme dál. Tato vláda je pravicová nebo levicová? No říká o sobě, že je pravicová, že je to vláda pro budoucnost. Jo? tak se podívejme. Kvůli letošnímu zvýšení odvodu zaměstnancům a živnostníkům vzroste daňové zatížení na nejvyšší úroveň od roku 2020. Daňové zatížení bude nejvyšší od roku 2020. Pokud já si pamatuju, tak daně vždycky zvyšují levicové vlády, jenom aby jsme se v tom vyznali. A já se k těm odvodům zaměstnanců a živostníků ještě dostanu v tom přehledu. Tak a shrnutí: kdo za to všechno může, To jsem teďka tady řekl? Plus jedna z nejvyšších inflací, jedna z nejvyšších cen energií, ekonomický nerůst pokles reálných mest. Já se tady pomohu obrázkem, který mi přišel, kdo rozbil to okno smradi. A tam šéfové pěti koaličních stran. Jeden říká dezinfoscéna, Babiš, Eurostat, Putin, kapitalismus. Asi tak. Já si myslím, že to přesně vychází. Taková je realita. Bohužel, bohužel dneska. Když se něco daří, tak za to může tato vláda. A když se něco nepovede, tak je to dědictví vlády předchozí. To je normální scénář, to už můžete o půlnoci a je to furt do kolečka. Poslední v této rubrice změny v roce 2024, čtvrtý díl, kapitola o OSVČ. Mějte, že vám tady představuju ty novinky na tento rok. Byť jsme v únoru, Sociální pojištění minimálně vyměřovací základ pojistného se mezi roky 2024-2026 zvýší až na 40% průměrné mzdy o 5% ročně Osoby, budou platit pojistné nejméně z 55% základu daně místo dosavadního 50%. Zálohy. Minimální zálohy na sociální pojištění při hlavní činnosti se zvýší na 3852 korun za měsíc, při vedlejší činnosti na 1413. U zdravotního pojištění stoupne na 2968. Minimální platba na nemocenské pojištění bude činit 216 korun měsíčně. Zvýšení paušální daně. Platba pro první pásmo 7498, pro druhé pásmo 16745, pro třetí 27139. Registrace, zrušení registrační povinnosti u finančního úřadu u začínajících osvč. Tleskám. Vrácení přeplatku finanční úřady. Finanční úřad bude přeplatky vracet pouze bezhotovostně na bankovní účet. Tolik tedy přehled, v tom budu pokračovat i nadále. A my se po tomto vyčerpávajícím úvodu pustíme do kyberšmejdů. Ochranu spotřebitele budu věnovat pouze boji s kyberzločinci, kyberšmejdy. Eh, jak jsem vám řekl, 31. ledna jsem pořádal velký seminář na toto téma a já se k němu postupně dostanu. Nejprve pár čísel. Banky loni zaznamenaly téměř 70 tisíc klientů, které napadly kyberpodvodníci. Je to trojnásobek. Tady vidíte, jakou to má dynamiku e, proti předchozímu roku. E, jde o případy, kdy klienti přišli o peníze nebo i o neúspěšné pokusy. Škoda byla přes 1,25 miliardu korun. Tolik e, statistika celková. Tady máte zase odkaz na článek, který to celkem podrobně popisuje. Tady jsem si vytáhl z těch mnoha tiskových zpráv tiskovou zprávu Komerční banky, která píše, že zachránila v loňském roce klientům 418 milionů korun, kdy se podařilo odhalit ty kyberšmejdy a včas varovat toho klienta. Nejvyšší zachráněná částka na jednoho klienta za loňský rok činila 2,6 milionu korun. Někdo byl prostě ochoten někam poslat 2,5 milionu korun. Neuvěřitelné. Tady máte tabulku. Jak se to vyvíjí? Celkové počty registrovaných skutků spáchaných v kyberprostoru. A podívejte se, jak to opravdu teďka nabírá na síle. Ještě v roce 2021 to bylo pod 10 tisíc. V roce 2022 tam byl obrovský skok, už je to 18,5. Teď je to 19,5 v roce 2023. To znamená, že skutečně teď se s tím roztrh a je, je potřeba být velmi, velmi, velmi opatrní. Když se podíváte na další článek, tak tady je právě i bankéři popisují, že někdy jsou ty ti klienti tak e, jako přesvědčení o tom, že jim hrozí nebezpečí, že dokonce nedají ani na rady těch bankéřů. Tady je nějaký případ pána, e, který několikrát posílal peníze na účet krypto směnárny a protože to bance bylo podezřelé, tak mu volali a on je, za, on je přesvědčoval, že to je v pořádku. No je to proto, že ti kyberšmejdi vám vlastně celý ten scénář řeknou. Oni jdou po vašich penězích a řeknou, teď vám zavolá někdo z banky a bude říkat, neposílejte to. No ale to vám volají proto, protože vám chtějí vybílit účet. Jo, takže oni vlastně ty šmejdi, to očeka, tu očekávanou reakci banky řeknou tomu klientovi dopředu, Ona najednou ona nastane a ona jen si řekne, hele, ono to všechno pasuje, takže se nedá, poslal 100 tisíc, pak 200 tisíc, Přečtěte si ten článek tady na měšci, je to velmi užitečné. Takže prosím znovu a znovu. Prostě když po vás někdo bude chtít, že máte napadený účet, tak vy proaktivně zavolejte do té banky, nedělejte nějaké přesuny. Nikomu neposílejte e, e, žádný kód, nikam nevybírejte peníze, nedávejte to do vkladu Matu nebo Bitcoin Matu. Jo, to je prostě nesmysl. E, já jsem tam dal povinně, jsem říkal e, na tom, semináře, aby se všichni podívali na ten bulharský film, který, o tom, který je o tom natočen, Blažiny lekce. Vyhrál Karlovarský filmový festival. Podívejte se, všichni povinně, jo, Blažiny lekce. Tak, tady máte další článek, že ty kyber, kyberútoky pak už nejsou jenom na konkrétní klienty, ale i na instituce, podle společnosti Checkpoint Software Technologies čelí největšímu počtu kyberútoků sektor vzdělávání a výzkumu. Tady máte takovou tabulku a nejvíce to roste právě v Evropě, jak vidíte. Jo? všude ve všech ostatních světadílech to klesá. No a teďka krátce k tomu semináři ke kyberzločincům. Tady máte odkaz na článek na, článek na seznam zprávách kde máte i stručné citace těch, kteří tam vystupovali. Například Lukáš Benzl z České asociace umělé inteligence uvedl, že v Evropě vzrostla míra takzvaných deepfake útoků o 780 o 780 Obecně hodně to bylo o o tom deepfakeu. O tom, že dneska už nemůžete věřit tomu, co vidíte nebo slyšíte, maximálně tomu, co cítíte, a i s tím se do budoucna bude nějakým způsobem pracovat. Oni tam pustili s mým svolením, já jsem jim to dopředu dovolil, udělali můj fiktivní rozhovor s mojí mámou, kde já po ní chci přístup do jejího internetového bankovnictví. To byl přesně můj hlas, něco neuvěřitelného. Já k tomu ještě natočím nějaké video a dám to na YouTube kanál. Opravdu můj hlas, já jsem na to koukal ne nevěřícně. Zajímavá informace přišla od policistů, kteří to šetří, ty případy. Průměrný věk obětí je 48 let, takže neplatí ten stereotyp, že jsou to jenom seniori, kteří jsou zmatení. Podvedení jsou často i vysokoškoláci. Dokonce nám tam ukazovali i případ, že to byla zaměstnankyně banky. Jo? A ti podvodníci fakt využívají úplně čehokoliv. Například, jak jsme tady vám jsem říkal o té migraci ve vztahu k aplikacím George v České spořitelně, že z dvou se udělá jedna, tak i toho vlastně ty podvodníci využívají a zneužívají s tím, že vlastně je to obecně známá věc, to je pravda, a oni na to prostě naváží, že aby to k tomu úspěšně došlo, tak si musíte něco stáhnout a tak dále. Takže opravdu prosím, buďte velmi opatrní. Takže deepfake, umělá inteligence, už to není žádná sranda. Tady vidíte pár fotek z toho semináře, já jsem slíbil, že v tom budu i nadále pokračovat. Celý záznam se streamoval a já ještě z něho budu dělat nějaká videa, protože tohle z toho není nikdy dost, jsem domluven i, i jak s jak s akademickou půdou, jak s těmi zástupci vysokých škol, kteří tam vystupovali, tak i s policisty, kteří to šetří, že, to budou, že pravidelně se k tomu budeme vracet kvůli osvětě. Osvěta a prevence, to je základ. Jo, všechno, ostatní, všechno ostatní je druhořadé. Tady jsem ještě poslední odkaz máte, jsem našel pořad na české televizi o deepfake, tak si to puste, tady zase pod videem najdete odkaz. Tak a my jdeme na politickou hyperkorektnost. V této rubrice se vrátím k různým podivinům a aktivistům. A tentokrát to bude opakovaný útok na Monolízu, na obraz Monalíza. Aktuální situace, která se stala na konci ledna letošního roku, kdy Monalíza se opět stala terčem útoku, to bylo opravdu nevšední. Terčem protestů se v neděli stal v Louvru obraz Leonarda da Vinci Monalíza, a to tak, že dvě aktivistky na malbu cákaly hustou polévku. No, tentokrát nejde o ekologii přímo, ale požadovali zdravé a udržitelné potraviny, protože systém zemědělství je nemocný. A protože je systém zemědělství podle nich nemocný, tak je potřeba polívkou potřísnit tento známý obraz. Tak jsem nelenil, podíval jsem se, trochu jsem googloval lehce, jenom lehoučce, abych našel 30. května 2022, to znamená před rokem a půl, jak v tomto pařížském muzeu muž přestrojený za ženu na invalidním vozíku hodil dort na obraz Monalízy. Ten tehdy to byl bojovník za ochranu životního prostředí. Takže podívejte se. Za mě věci neuvěřitelné. Ti lidé místo, aby něco tvořili, tak jejich cílem je něco poškozovat, protože vědí, když něco poškodí, i když je to teda jako za sklem, jo? Oni to jako, ale chtějí to poškodit, tak, tak, se jim dostane mediální pozornosti. Když je to navíc jeden z nejznámějších obrazů na světě, no, tak je to přímo tutovka. Jo, takže já bych těmhle těm lidem doporučila, začnou něco tvořit ať začnou něco měnit ve svém okolí, ať začnou měnit sami sebe, a ne, že budou tímhle svým způsobem na sebe upozorňovat. Tohle to za mě rozhodně cesta není. Tak a my jdeme na dvojí metr. Na začátku dvojí metr a starost o občany. Markéta Pekarová Adamová. Víte, podle mě vlády se nemají starat o lidi řekla Markéta Pekarová-Adamová ve vztahu k pomoci lidem v krizi. A to 27. března 2022. Teď, o rok a tři čtvrtě později, 17. ledna 2024, to je úplně čerstvé, jsem přesvědčena o tom, že my máme povinnost a máme se starat o občany. V tom smyslu, že jí máme život ulehčovat. Lidé tady nejsou pro stát, stát je tady pro lidi řekla Markéta Pekarová Adamová v projednávání kolem korespondenční volby. Takže když se to hodí, tak se stát o e, lidi pečovat e, nemá a když se to nehodí, tak má. Nechť tedy se kolegové rozhodnou, kdy a jak a nepoužívají to jednou tak, po druhé opačně. Takže klasický dvojí metr, až se začne nějaké hlasování, tak možná, že Marketa Pekarová Adamová ode mě získá nějaký řád dvojího metru. Tak, a teď mám ty slibované, ten slibovaný dvojí metr a, a nefunkční IT systém a ty digi projekty spuštěné. Tak, víte, že minulý týden došlo k problémům e, při spuštění přihlášek, elektronických přihlášek na střední školy, takzvané DIPSy, digitální přihlašovací systém, který připravil Cermat. Jo, a víte že, s tím, víte, že s tím kolem toho byl nějaký problém. Teďka já nebudu kritizovat samotný Cermat, nebudu kritizovat tu věc, která proběhla v médiích, že syn ředitele dostal 80 tisíc za to, že něco část toho systému naprogramoval. Všimněte si, já tohle z toho kritizovat nebudu. Já jsem si k tomu hledal nějaké věci a zjistil jsem, že vlastně ten Cermat do toho byl vlastně vtažen neschopností státu. Jo, tam byly nějaká výběrová řízení, ono by se to nestihlo, takže zase letos by nebylo nic. Takže oni šli fakt jako do rizika. Jo, takže já nebudu tady vyčítat někomu, že vlastně zaměstná svého syna, protože pokud je fakt schopný na to, kolik mu je let, tak klobouk dolů. Trochu je to dvojí metr, umíte si představit, kdyby to bylo za nás, že by někdo, ředitel nějaké instituce, nějakého úřadu, zaměstnal svého syna a dal mu 80 tisíc, tak je to všude. Ale já to dělat nebudu. Ale už tady vidíte dvojí metr. Tak, tak to já kritizovat nebudu. Já budu kritizovat prostě přístup státu k tomuhle. Ani ne tak toho cermatu, ale státu. Jo. A tady, když se podíváte, tak zase krásný dvojí metr jak to obhájci této vlády, jakým způsobem to v tomhle tom případě hájí. Adam Janek. Jeden den děláte dementy a chudáky z důchodců, druhý den z rodičů a dětí. Tu naprostou nedůvěru způsobujete tak maximálně vašimi hloupými tweety. Systém se zbrzdí o jeden den, žádná katastrofa. A tak dále. Jinými slovy, když ty věci, a já se tím dostanu jako dálniční známka a tak dále, nefungovaly za předchozí vlády, tak jsme dělali problémy my. Když to nefunguje za současné vlády, tak to zase děláme ty problémy my tím, že o tom tweetujeme. Jo? Vlastně, takže nikdy, nikdy za to nemůže současná vláda a současná politická reprezentace podle Adama Janka. Také je zajímavé, jak se k tomu stavěl Ivan Bartoš. On nejdřív Napsal, že DIA a CERMAT vše testují a o víkendu posílili infrastrukturu. Později tady vidíte, digitální přihlášky nejsou věc pro digitální agenturu. Distancuje se od toho Ivan Bartoš. Aby potom třetího, druhý, to máte tady, online přilášky na střední, druhý den provozu přes 4000 podaných přihlášek, několik odchytaných chyb, jeden útok, takový normální víkend. Díky všem, kdo na tom dělají. Takže se zase k tomu přihlásil. Co mě tedy úplně jako šokovalo, je potom tisková konference ministra školství Beka, který to vlastně argumentoval tím, nežijeme v dokonalém světě, téměř zázrak. Tiskovka k fiasku s přihláškami připomínala komedii. Já jsem rád, že už to vnímají i, i, i novináři. Jo? Mrzí mě to, byla to určitě chyba na naší straně, ale nežijeme v dokonalém světě. A není to ani první, ani poslední elektronický systém, jehož spuštění doprovázelo spoždění, řekl minister. No tak na tomhle místě mi dovolte v rámci tohoto dvojího metru připomenout, jak se do nás tehdejší opozice pouštěla. Tady. e-shop k elektronickým dálničním známkám nefungoval. Minister čelí tvrdé kritice. Jeden odkaz. Druhý. Havlíček elektronickým známkám. E-shop jsme spustili, hned vypnuli, aby se nepřetížil. Opět velká kritika. Tady to máte. Třetí odkaz. Začal prodej elektronických dálničních známek. Část ne nefungoval. Havlíček bere chybu na sebe. Jo, mimochodem, když už jsme u toho. Kritika zleva, zprava a tak dále. Teď nežijeme v dokonalém světě. Jo, tohle to řekne ministr. Pojďme se podívat, jak to komentovali politici tehdy. Marketa Pekarová-Adamová, to bylo očkování, přihlášení se k očkování. Takhle to dopadá, když se věci šíjí horkou jehlou. Vítra Kušan, to bylo k těm dálničním známkám. Za 300 milionů jsme dostali demoverzi. Plné verze se dočkáme, až se zase stát nebude řídit jako firma a minister dopravy se bude věnovat plně jednomu rezortu. To jsem zvědav, jak bude komentovat to, co se děje teď. A nakonec Petr Fiala, tehdy šéf ODS, dneska premiér, minister Havlíček s velkou slávou spustil e-shop na dálnější známky, ale pak ho překvapilo, že tam lidé opravdu nakupují. Tak ho hned zavřel. Tak tohle vládě zase nevyšlo. Česká republika potřebuje skutečnou digitalizaci, ne jeden nefungující e-shop. A tomu v této chvíli řekl, nemám žádnou radost, že k této situaci došlo. Nemělo by to mít vliv na průběh přijímacího řízení. Něco takového by se ale stávat nemělo, uvedl premiér Petr Fiala. Tak, co nejkratší době by měl být systém spuštěn. S tím, že to řeší ministerstvo školství. Tak. Takže tady vidíte krásně, jak, se to, jak je to všechno dohnalo. Vždycky to kritizovali. Jo, I v době covidu všechny tyhle ty věci, kde to bylo mnohem složitější. Teď je, to, teď je to dohání. A teď najednou ta retorika je je úplně jiná. Takže se nedivte, že to tady mám ve dvojím metru. Aby to nebylo jenom o tom, to není o tom jenom rozjezdu těch elektronických přihlášek na střední školy. Já jsem zaznamenal, že podobné to bylo s e-občankou a s e-doklady. Tady už nebudu dávat žádné úryvky, e, e, co se psalo v médiích, ale vyjel jsem si e, na X já tomu říkám furt Twitter, na Twitteru, a na X jsem si vyjel, co k tomu píšou odborníci. Tak vám to tady ukážu. Tady máte print screeny. To se také nepovedlo, to se vůbec nepovedlo. A kde je nějaká odpovědnost? Nula. Nula. Úplně je to doběhlo. Daniel dočekal. Den pátý, kdy borci z DIA rozbili ty nejzákladnější funkčnosti digitálního státu. Spuštění e-dokladů rozbilo registry. Lidé si nemohou pro léky na občanku uvádí sukl. Otázka do pranice je, vědí vůbec v DIA, co dělají? Protože ani po pěti dnech to nenapravili. A jen se objevují další a další věci, co nelze využít, jenom proto, že nefunguje přihlašování přes identitu občana. Kamil zmeškal. Je to již třetí den, kdy NIA identita občana naprosto kritický centrální prvek pro spoustu e-government služeb stále prakticky nefunguje. Od rána jsem zkoušel u čtyři přihlášení. Všechny končily chybou. Jestli to správně chápu, tak rozumně fungovat, začne, až se uživatelům podaří. A teď už mi to tady zmizelo. Rostislav Kocman, přesně. Spousta lidí tu v pátek upozornila na problém. Já také. Obratem přišla úderka vysvětlovat, že vše je OK a co jako, že padají i komerční projekty. Že to byl problém a že tu je systémový problém který je třeba řešit a je potřeba investovat, už připustil skoro každý. Dál. Roman Binder. E-doklady od začátku velký, špatný. Nejprve padaly instalace. Včera jsem s tím, e, s tím prokazoval. Ostatním, e, ostatním jen projeli OP čtečkou. Já jim pomáhal s doinstalací a pak si načtené údaje obsali na papír. Dneska to chce aktualizaci. Proklik nefunguje. A i po nainstalování hláška stejná, a teď tam je, je potřeba aktualizovat. Máte tam ten print screen, jo, jinými slovy. Takže všechny tyhle ty Digi e projekty, nebo e-projekty, přihlašování na střední školy, e-občanka, e-doklady, prostě mají problémy v tom rozjezdu. A já jenom tady nedělám nic jiného, než jenom připomínám, když se něco podobného dělo u té předchozí vlády jak tehdejší opozice říkala, jak je to strašné, jak se má níst politická zodpovědnost a jak to za, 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 nich, jak to bude jiné. Tak tady vidíte ten výsledek. To si myslím, že aspiruje minimálně na stříbrný dvojí metr. A my jdeme na poslední rubriku. Do zajímavých komentářů ze sociálních sítí jsem si tentokrát připravil věci, které se týkají vztahu této vlády a médií. Obecně pohled jakoby médií na fungování této vlády. Jak jsem vám řekl v těch předchozích všech tématech vlastně dneska, tak se nemohu zbavit dojmu, že sdělovací prostředky a spousta novinářů a komentátoři tutově na x jsou na straně této vlády. Omlouvají za ně, za ty politiky, omlouvají to, co se tady děje. Nehraje se tady fair hra. Na tom je vlastně postaven celý ten můj dvojí metr. Přesto všechno, že jsou takhle až bych někdy řekl chráněni, tak přesto mají jejich e, zastánci a fanoušci pocit, že naopak ty e, média, novináři, e, že, jim, že jim škodí. To je, to, je, to je fakt jako neuvěřitelný. Podívejte se. Příklad. Adam Janek, toho už jsem dneska tady použil. Dnešní média v kostce. Čím větší bizár, čím víc lidí proti sobě poštvete, tím lepší. Kde je kvalitní spravodajství o reálných problémech České republiky a světa? Tady to rozmíchávání nenávisti v lidech je hyenismus většiny dnešních médií. Čest výjimkám. To je zajímavé, že to teda nepsal, když byl tady COVID, když tady pobíhali lidi s šibenicema, když se tady malovali kříže na náměstí. To to nepsal samozřejmě, že jo? To bylo to super. A víte, k čemu to on použil? K článku na seznam zprávy Jurečku v úřad pořádal vánoční večírek v den střelby na Filozofické fakultě. To je ten malér který stál málem funkci předsedy Mariana Jurečku, kde on opakovaně lhal, opakovaně, opakovaně a měl na to 14 dnů, kdy mlčel, aby řekl, jak to tedy bylo. On se tam vrátil, on tam byl do půl čtvrté do rána, ale pro Adama Janka je to bizár. Je to hyenismus, je to rozmíchávání nenávisti. To spadá zase do toho dvojího metru, protože kdyby se to stalo za vlády hnutí ano, tak on bude první, co bude psát, jak je tohle to možný, a že ten člověk má už okamžitě odejít z ministerstva. Druhý příklad. Lukáš Bizoň. Proč by se měla média chovat stejně k politickým stranám a hnutím a k produktu jednoho ulhaného oligarchy? No a tady to máte. Prostě média mají stranit této vládě, protože je složená z demokratických stran a mají útočit na opozici, protože to není politické strana, politická strana nebo hnutí, ale produkt jednoho oligarchy. Tady máte vysvětlení a to, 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 je opravdu, to si ti, říkají o nás, že my jsme sekta, jo? ale tohle je přece projev sekty, kdy oni jim všechno omlouvají a ještě, a ještě chtějí, aby ty novináři byli na jejich straně. No a korunuje to Lukáš Valenta, můj oblíbenec, který se pustil do otázek Václava Moravce. Tak víš, že otázky Václava Moravce tam většinou vždycky pozvou premiéra samotného, ministra financí samotného. Teďka tam sice tu poslední neděli byl s Alenou Šilerovou a zase tam byl Miroslav Kalousek, nikdy to není jednak jedný. Jo? Je to jakoby velmi, velmi, velmi zvláštní. No a jednou se stalo, že do té debaty s Vítem Rakušanem, s ministrem vnitra, byl pozván Šlachta a Pecina, jako by bývalý ministr vnitra. No a tady. Žádám otázky Václava Moravce, aby znovu začali plnit svou veřejnoprávní funkci. Diskuse Rakušan Pecina Šlachta na téma střelby na Filozofické fakultě není služba občanům, ale neregulérní formát 2 na 1. No tak včera to bylo zase 1 na 2. Možná 1 na 3, když tam do toho započítám moderátora. Ve kterém bezdůvodně Přečíslí ministra vnitra expert strany, která o této události ve spolupráci s ruskou propagandou šíří konspirační teorie a předseda okrajového hnutí, které je spíše traktoristou než expertem na bezpečnost. O jeho temné minulosti nemluvě. Děkuji předem. Takže i tam, kde byl nakonec pozván a ten poměr byl jednou jiný, tak hned je stížnost na otázky Václava Moravce. Kdybych to samé napsal zrcadlově já, tak se dozvím o tom, že kňourám. Mimochodem jedna aktuální věc, včera ve 168, to tady vůbec nemám, byla reportáž s maminkou jedné zastřelené studentky, velmi dojemný příběh, který končil tím, že ona položila některé legitimní otázky policii, proč se tak stalo. A já jsem čekal, co se bude dít na sociálních sítích, a zase mě to nesklamalo. Jo? Tentokrát zase obvinili 168 hodin, že dokud to byl příběh té maminky, která vyprávěla o své dceři, tak to bylo v pořádku, ale že na konci to spochybňování policie a ty otázky, že už tam být neměli. Jo? Takže zase, ne, všechno dejte prostor příbuzným těch, kteří tam zahynuli, ale nedej bože, aby někdo si dovolil kritizovat policii. Jo, to prostě tady to, to je neuvěřitelný. Tě lidé se nechtějí dozvědět, jaká byla pravda, co se stalo, proč ty policisté byli odvoláni. To jsou legitimní otázky. Dvojnásob u, u lidí, kteří tam u někoho přišli. Takže to máte furt dokola, tohle. A abych se rozloučil, aby to bylo trošičku tematické, v souvislosti s, s médií a s nějakým jedním názorem, který je povolený, tak mám tady pro vás obrázek, který mi přišel jako i vtip. Dva vězňové se baví v celé. Hele, za co vlastně sedíš? Já dostal 10 let za loupežní přepadení se zbraní. A co ty? Za lajk like jsem dostal 8 let, říká ten druhý. A ten první odpovídá, to kecáš, to není možný. Pokud vím, tak za lajk like je maximálně sazba 3 roky. Že ty jsi ještě něco sdílel. No, tak asi tak, lidé si z toho dělají. Srandu, já se tímhle s tím vtípkem e, loučím, e, přeju vám, e, ať se vám daří, opět za týden a nezapomeňte, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, budu se na vás opět těšit.